Poslala malinkou informaci. Dotační komisi včera zasedala v konkrétní sestavě. Hostem byl pan místostarosta Peníže, který nám dokonce zapisoval do notebooku, do té tabulky. Vyhodnocovali jsme to teda pravda od 6 asi do 3:15 na 11, velice poctivě. Žádosti jsme měli za, řeknu to, cca 1 020 000. Dostali jsme k dispozici rozdělit 600 000 a podařilo se nám tam dát 530 000 hruba, plus nějaké drobné. A těch 70 jsme tam nechali na nějaké výjimečnosti, případně kdyby rada chtěla dělat nějaké úpravy, aby tam měla manipulační prostor. Momentálně teda je hotový zápis, hotová tabulka, čekám na podpis členů komise a zápis to dám na web města a předložíme to radě. Děkuju. Já se ještě zeptám, a tím se nechci jako vracet, ale musím, k tomu, jak kolegyně Pelišková říkala, že developeři nad koupalištěm adresovali zastupitelů. Jste všichni seznámení s tím materiálem? Jste? Beru zpět. Jo, tak je to dobře. Další. Jirka. Ne, tak já bych pokračovala tady s tématu jenom, jestli dotační komise bude řešit teda nějakou úpravu pravidel, která by případně mohly vstupně fungovat do příštího roku, vidíme. A takže bych se ráda zeptala, jestli není vhodnější, aby se dotační komise s těmi návrhy, které vlastně přijdu na portálu, měla možnost seznámit jakoby v trošku větším předstihu, než v den té schůzky a rovnou tam sedět a rozhodovat. Určitě se. Určitě se neseznamujou až na místě. Já vždycky do té tabulky vyhodnocovací bodech napíšu, o čem ta žádost je, na co ten subjekt žádá. Navíc samozřejmě si můžou všichni členové nahlédnout, kdykoliv by chtěli, ale pravda je, že jsem to měla u sebe, že spěcháme, protože první akce, která bude dotována, je Masopust a ten už je teda tento měsíc. Takže členové si to nevyžádali a skutečně jsme poctivě to četli jednu vedle druhé, tady mám svědka přítomného, že? A, takže jsme to opravdu velice poctivě četli a myslím si, že zodpovědně v rámci našich možností rozhodli o návrhu pro opravdu místa. To znamená, že pro příště vlastně v den D, kdy se musí návrhy odeslat do té první schůze, teď to bylo asi 14 dní, že jo? Já jsem bezprostředně zpracovala tu tabulku, všichni členové jim měli. 20. byl ukončený, čím žádosti 21. 21. a mezi tím jsme měli seznamovací zkusku, o které jsi tady hlasila, abychom se vůbec poznali, že tam taky máme nové členy. A pak bezprostředně teda už bylo toto jednání a žádný členů to nerozporoval. A myslím, že to bylo dostatečně, že všichni měli možnost to tady prohlídat na hrajmo, protože jsme tady hrozně dlouho, my jsme ty snihla. Kdy se míří? Jsi všichni dotační komise? Já bych rád zmínil a důrazně konstruktivně téma zimní údržby města, která má trošku rezervy. V neděli to bylo fajn. Díky, že město jezdilo, pluhovalo, že to asi udělat nešlo. To bych považoval trošku za problém, je, že v průběhu 7 ráno neexistovala ani pěší stezka ulici k nábřeží a potom na hlavních ulicích. A ještě dneska, u příkladu ulice k Sahárská, se pořád nás minimálně velmi špatně projí. Rozhodně je třeba s kočárkem, je to docela atletický výkon. Rád bych tedy apeloval na město, aby nějakým způsobem situaci řešilo. Nejde o to situaci, která byla nedělně, ale to trochu následující. Mám i konkrétní připomínku, a to, že stále předpokládám platí nařízení města číslo 1/2011, kde jsou vyjmenované i některé ulice, které se zimně neudržují. Zaprvé tyhle ulice historicky se nějakým způsobem udržovaly, poté co by byla vytěštěné město a tak dále, a druhý výtěk těch ulic se poněkud od té doby změnil. Bylo by fajn toto nařízení obnovit, nebo respektive aktualizovat. Minimálně ulice na Rušku nebo Pagátech, tak tam už někdo bydlí a
minimálně je v tom smyslu, že ve chvíli, kdy ta ulice je jediná přístupná, tak bych ji z toho nařízení vyhodil. Můžu? Sakra, to nařízení bylo někdy v roce 11 uděláno, ale v podstatě snaha je udržovat všechny ulice, pokud na to je čas. A k tomu situaci v neděli, ona ta situace byla kalamitní v pondělí, protože ten sníh prostě byl opravdu těžký, bylo hodně a ta naše technika, která perfektně zameká, nešla vůbec použít. Nešla použít ani fréza, která se používá na hora, když je prašná, se ucpe tím sněhem. Takže samozřejmě tam, kde to nestihli v neděli, přestarovalo se traktor na pluh, protože jsme tak to nebral, že jo. Takže se to ušlapalo, povolilo to, zmrzlo to, takže jsme se snažili to rozsolit. Samozřejmě v pondělí byly nějaký problémy, prostě s četou dali jsme rychle dohromady, snažili jsme se prostě prosolit aspoň ty uličky, že jo, ale nestíhalo se to všechno. Protože jak to zmrzlo ta vrstva. V jiných městech, nechci se vymlouvat na jiná města, ale v jiných městech jsou takové vrstvy ledu, které se podařilo prostě kouským pruhem soli to prosolit. Samozřejmě, myslím si, že to je Facebook, když jsme zkoušeli tu metodu toho kouského pruhu poprvé, tak se zase nepovedla, protože to nasypali zbytečně moc. Tentokrát to měli si pak nádraží, měli už v neděli úkol ode mě 9 hodin, aby prosypali k nádraží. Pravda, v pondělí ráno se jim nepovedlo prosypat cestu k nádraží. Přiznáváme se. Jestli můžu na to jistě zareagovat, já rozhodně beru tu poznámku jako správnou. A doporučuji, abyste teda zaznamenali, že jsem vzal tohleto na vědomí a vyvolal patřičnou nápravu. Neříkám, že by to bylo nějaké pokání teď, ale je to pravda, není to dostatečné. Nicméně o kadru kutlívu a vysložití určitě jsem říkal, že chápu kvalitová situace, je všechno podvědělá. Ale stále jsou tady ještě ulice, ve kterých to problém, jako je třeba Sahárská, tak už je to zase dlouho. Mám to zaznamenané a jinak to řešíme tak, že někdo zavolá a okamžitě na to reagujeme, pošleme tam znovu tyčku. Přesto zjistíme třeba, že tam byl, to protahoval, že to sol, ale je třeba ulice, kde je to stín, někde to všude roztáte v tom stínu, prostě ani ta sůl to vrazu to nepovolá. Třeba to, že dneska vlastně tam třeba pluhování u nás bylo znovu dělaný. No, jako prostě je to špatná na ty organizace. Prosím. Tak já chtěla zeptat, už jsem se teda do toho popádání tak během dne telefonicky. Je třeba Bratrská ulice, která má zámkovou dlažbu, není protažená a je tam prostě vrstva sněhu, to když povolí a zmrzne. To už je zkušenost taková, to jsme několikrát tomu zažili, my se pak nedají. Tam je to ten nic. Jsem mu odpovídal, že tam se pak nečel, prostě prosil to zbavit. Jsou to prý údajně víc než jiný ulice, protože byl vlastně. No jestli se nezavíjí teda vaší ulici. U nás už je asfalt, ale no, Bratrský, ten kopec vlastně od nás, od Radosti, kolem Procházku a pak ten kopec dolů, nevím, jak to bude tam sám. Ještě odborem ale posílal četu, aby to zkontroloval. Já myslím, že tam je velký problém v tom, že tamhle jsou chodníky po celé délce té ulice. Tam je kus trávy, chodník. Řešíme to neustále, že když my bohužel nemáme to parkování a parkujeme na té ulici Bratrské, to auto nás musí objíždět. Ten pluh, který jede, tak tam udělá nějaký nálad. Já mluvíte o tom spodku, já mluvím o týhodnou časti. U vás není zámkovka je na moře. Taky zvláštní situace v Chýnovský, když se podíváte, tak vlastně ta pravá strana směrem nahoru je víceméně úplně suchá, vyčištěná. A ta levá strana, já si to vysvětluji tím, že je víc ve stínu, tak je vlastně neschůdná na to včetně té autobusové zastávky, z nichž jedna teda shodou okolností je před mým barákem. A ještě jenom poslední poznámku k tomu, že když se uklízí sníh, tak potom máme chlapy dbali na to, aby u míst, kde jsou přechody, aby tam se to uklidilo. Protože jak projede pluh, na té hlavní silnici rozhodne to, tak ani zdravý člověk se mi tam dobře nepůjde, na tož máma s kočárkem, to si pamatuju z vlastní zkušenosti, když jsem dětěla s kukama, když byly malý, tak to byla tragédie. A starší člověk oholý, to vůbec nemá šanci. A i ten je občas nucený v takovémhle počasí prostě někam dojít, ale ono to trvá stále. Tak aby na to chlapi vzali lopatu, prostě odházeli to, vyčistili to tam a bylo to, aby to udělali automaticky. Právě upozorňovali jsme na to, aby to bylo priorita. Problém je třeba pan Fuse, který pracuje zdravě, jak to doktorová vyšší nemocný. Kdyby byl zdravý, to bych vůbec tady nebotvíral, je to naše. Jako je to pravda, jasné, ale upozorňovali jsme na to. Potom tady se to dělalo v NCčke všechno, že aby se to vyčistilo. Ale dnes si dělal jsem překvůli někde v Letecku.
zeptám se, jaká technologie dělá takový ten zvláštní jakoby, konec pro mě, kdy teda je to evidentně projetí, říkám si fajn, jako tady byli, ale vlastně se to jen ten povrch uhladí a tím se to vlastně jako znepřístupní pro budoucí dny i pro ty lidi, kteří by případně před tím domem chtěli... To je bohužel technologie zastaralá traktora pluk. Ten traktora pluk samozřejmě má obrovský problémy projet v ulicích, kde se nějak nevhodně parkuje, aby tělo to nezničil. Ale je to technologie pluhu, který prostě nedokáže to vyčistit. My jsme používali technologii košťát, tak ty silnice byly holé a suché, bez použití soli dokonce. Ale tohle sněžení bylo opravdu hodně špatné. Takže jsme museli nasadit starou technologii pluhu, která bohužel po sobě nechává pozledovatelou vrstu, která se musí posunout. Myslím, že už to povolí, že máme už teplo, že to už to máte. Já bych ještě, když to úplně nesouvisí přesně s tím tématem, ale vidím toho kolegu, pana Koušu, jenom bych doplnil jednu věc, jsou tady komunikace v majetku města, ty máme uklíze, pak jsou tady komunikace krajské, ale co je smutné, a opakuje se to celá léta, že oni se o to nestarají dobře, současně, poslední květy, nestarají se vůbec o stav vozovek, úklidy, sekálnička, nestarají se o to dobře. Ale co je ještě nejhorší, že jsem si na ten případ stál v půl pátý ráno, zavolal jsem si tam, kdy vyjeli, aby mi podali informaci. 5.05 ráno mi podávají informaci, že Lipčice byly pruženy ve 1.45, ale oni nebyli pruženy, oni se zvednutou radlicí, je pravda, projeli Lipčice a poslali a zmizli. Otázka, jak jsem napsal do toho Facebooku, je to proto, že to je fakt prima, ono se to vyplatí nedělat. Jo? A stejně to vyfakturuje okolo krají ta Suska. Takže já na to budu reagovat písemně na krajský úřad i na to, aby zavatelé té služby, že tak to ne. Minimálně to musí být úřadové. Fotili jste si to? Já jsem si jste fotil, no. Oni lžou, on mi řekne, prostě ten člověk, že jsme pro 41 a hned tam jedeme znova, ale kašle na nás. Do nočního stavu. Vladimír. Bylo tady zmíněno před celkem předmou chvílí, že spoluvlastníci pozemku na koupeliště poslali jakousi žádost o spolupráci. A tu žádost už poslali 20. listopadu loňského roku. A já se jenom ta žádost byla adresována zastupitelství, protože v té době nebyl žádný výbor. A o těch věcech jsme předpokládali, který všichni jste určitě četli, ten musí rozhodnout zastupitelstvo. A tomhle mám většinou jenom jednu otázku, kdy někdo odpoví. A zda odpoví, nebo jestli máme postupovat při přípravě zasypování pozemku sami individuálně. Proč to nemáme tam? To nebylo problém, to bylo. Já se procesně, protože je tím pověřen výbor rozvoje města, který doporučuje usnesení zastupitelstva. Ale jak pan Volánek říká, přišlo to v listopadu a na výbor jsme to dostali v lednu. To je pravda. Kdy ten výbor byl ustanoven? Prosím, takže. To ne, to prosím vás, to není žádný, my jsme to spolu jako s výborem projednali, zástupci, a jenom si říkáme, že bychom čekali nějakou reakci po dvou měsících. To jsem to v zastupitelu dostal po dvou měsících, když už to bylo napravdu. Tady pan tajemník uvádí, který to má na starosti, že to posílal hned, neboť to poskenoval a rozeslal zastupitelu. Je to pravda? No jo, ale co bylo předtím se tajem? Ale já bych nejsem předseda výboru rozvoje města, ale jsem přesvědčen, že výbor i v tom stavu postažení těch procesních kroků se sejde samozřejmě, začne o tom pracovat a protože to je v investice, tak se to objeví prostě možná i rozhodné výbor na další zastupitelstvo. Ale je potřeba rychle na to makat, protože ten čas běží. A jestliže my se nerozhodneme tuto investici dělat, tak pak musíme řešit úplně jinou situaci. Jo? Nechci vás teď zastrašovat tím, co by nastalo, kdyby jsme to nedělali, ale bude tam nová situace. Samozřejmě, úplně nová. My jsme výbor informovali v tom smyslu, že prostě je to jejich řešení možné. Jo? Že my to postavíme bez
součinnosti města, ale bude to s těma vlastně výsledkem, jakože to bude vykonat. A město nebudeme ze sdílených pozemky, což si myslím, že škoda, protože nikdy to nepořídí tak levně, jako když se bude ve velkém celku. Nicméně, já se odmohla, protože jste jistě slyšel, že my teprve musíme vytvořit nějaká pravidla, podle kterých budeme v takovýchto případech klást nějaké požadavky za město. No, takže to se týká i té vaší lokality, je to v podstatě záležitost v malém, co se řeší se Skanskou. Jo, je to v obou případech, je to nějaká participace investorů na budování infrastruktury, a bylo by dobře, abychom vytvořili pravidla, která budou se způsobem univerzální pro v nějakých lehkých obměnách podle velikosti projektu na do budoucna pro všechny investory, aby věděli, co od města mohou očekávat nebo na čem můžou stavět. No, takže to, že pospícháte, se způsobem tomu rozumím. Ale zase my se nemůžeme nechat dostat do nějakého časového presu, protože chceme vytvořit dokument, který bude kvalitní a univerzální do budoucna. Určitě, ale mně by současně době stačilo, aby bylo aspoň dílčí výstup, to znamená, nevím, komu to náleží, ale aby město řeklo, ano, chceme ty pozemky zasíťovat a na dalším se můžeme domlouvat, já nevím, 3-4 měsíce, ale my teďka jsme ve stavu, že budeme připravovat návrh na rozdělení pozemku pro územní řízení a teďko máme to dělat. Rozumíte, kde jsme? Vladimíre, já jsem přesvědčen, že já chápu, zpět pochápu, Jaronaky, že tento náš výbor, jako člen to říkám, do nejbližšího zastupitelstva, jak bude mít svoje dokumenty, tak samozřejmě i si vyříká tu otázku a na nejbližším jednej zastupitelstva bych byl rád, kdybychom to tam tedy seznámili zastupitelstvo z výsledky a možná věřím tomu, že nejde tu otázku. Neboť daleko ještě tvrdší pro nás dopaduje, bude otázka Skanské. Ta opravdu taky kvákvánka. Všechno kváká vy a Skanská určitě. Já mám dotaz na vládu, jestli to stačí to, do toho příštího zastupitelstva pro nás ten termín. Já jsem teď tady řekl, že aspoň částečný výstup by byl přínosem, to znamená, kdyby se řeklo, ano, to město bude to zasíťovávat a na dalších podmínkách svoje zvládovat. To znamená, že my jsme teď přes zadáním prostě práce tím nejzákladnější, jak má vypadat to rozdělení. A tak to máme, že nemůžeme nakládat pozemky povolně my sami z pozemky města. Já myslím, že budete zpracovat to, jak to bude. No budeme, ale, no dobře, ale bude to vycházet z návrhu na dělení pozemku, že? Ta projektová dokumentace bez toho nejvíc. Takže zásadně, ano, ne. Marco? Můžu technickou, nejsem zastupitel, no. Nemám oprávnění, ale tady zaznělo spoustu názorů při schvalování úpravy rozpočtu číslo 1 a byly to malé částky, jestli se mají zařadit, nemají zařadit. Tohle to bude, o tomhle to vypadá. Velká investice města nebo velká spolu? Nebude to velká investice. To skutečně bude se projektovat, nebude se stavět. Tak to znamená, že to jsou... Takže jednoznačně rozpočtová úprava a asi teda... Rozpočtová úprava na projektové práce. Tam, já si myslím, že ty prostředky, které jsou alokovány na ty projekty, a to je, že se tam ta částka, ten podíl, je potřeba si uvědomit, že tam jsou tři velký subjekty. Jako my jako spoluvlastníci Skanska a město dohromady a prostě to město tam má nějaký, já nevím, pětinu člověk. Vladimír, výbor, pardon, omlouvám se vám, že mluvím takhle, ale výbor se sejde, výbor to projedná, já výbor jsem to, to dá najevo, neurychlíme. Nerozhodne vůbec o ničem. No, ne, dá to najevo, dá to zastupitelstvu a to je ta cesta, jinak to... S tím naším dopisem mělo zaznít, že na městě jsou pravidla pro nakládání s tou korespondencí a s podněty občanů a minimálně jste měl dostat nějakou reakci, že to bylo předáno nebo přijato, předáno a podobně. Budete zbičovat. Ale jak to, že oni nedostali odpověď na to? Jsme to asi zastupitelstvo, ne výboru, protože jste v té době nebyl. Dobrý. Máte, prosím vás, ještě něco, pane? Já jsem s tím čekal na závěr, protože bych se chtěl vyjádřit k
usnesení rady města o redakční radě Rčických novin. Já jsem letos byl ve stejné situaci jako před 4 roky, kdy jsem byl navržen do redakční rady a nebyl jsem radou města schválen. Před těmi 4 roky to bylo rozdílné v tom, že jsem nebyl zastupitelem a tudíž jsem nezastupoval část občanstva města. Já tedy chápu to rozhodnutí rady města jako pokus ponížit nepohodlného kritika. Děkuju, dodali jste mi tím potřičné sebevědomí. Dokázali jste tímhletím rozhodnutím, že se bojíte 70-letého důchodce. Za to vám děkuji. Při té příležitosti, abych vás ušetřil dalších eventuálních problémů s mojí osobou a s rozhodováním o mé osobě, tak jsem se rozhodl, že vrátím čestné občanství města, které mi bylo uděleno zhruba před 25 lety. Žádám, aby to bylo zaznamenáno včetně mého prohlášení. Jestli, pane doktore, chcete nějaké prohlášení o přinětším, že to neposlou mailem? Já mám teď se nevyslovit. Já myslím, že mailem vy přijímáte mailem. Aby to mělo tu vážnost. Pane Šenfel, buďte jste občanem města. No, jako řádným. Řádným občanem města jsem pravděpodobně od svých 18 let, nebo já nevím, když se to bere, ale ve věku 4 dnů jsem byl přivezen z Rooseveltovy ulice, byla to soukromá porodnice. Pak jsem tu nějaký čas nebydlel a v tom čase mi byl vydělen. No právě proto říkám, abych tomu rozuměl, že jste tady nebydlel a tím pádem... Já myslím, že stačím jako občan. Jasně. No ne, to já bych to rozuměl. Takže... Já bych na to dovolně navázala, že teda sice mě osobně velmi mrzí, že rada města neuznala kvality Petra Šenfelda a nepodpořila jeho účast v redakční radě. Na to konto teda jsme se dohodli, že za Rčický občanský spolek budeme navrhovat předsedkyni spolku Olgu Ptáčkovou do redakční rady. A byla bych ráda, aby to dneska bylo zaznamenáno do zápisu, nicméně vám to pošleme ještě oficiálně. A víc dopředu. A s informací, které jsme teda se dozvěděli, že tím nezávislým členem redakční rady bude farář Tomáš Cejp, tak s tím souhlasíme. Tu nemáme žádné. Bylo to zjištěj, takhle to proběhlo tak, že jsme to uvažovali, pan farář, jednali jsme spolu, já po věření rady, redakční rady novin, a pan farář se cítil poctěn a během jednoho dne nebo tam volal, že to promyslel, že přijde. Nebylo by s ním jednat někdo za redakční radu, nikoli své starostní. No, víte co, redakční rada je poradní orgán rady města. Vy jste to vygenerovali, tuto myšlenku, požádali jste mě, abych to s ním projednal, přednesl, já jsem to přednesl, předal jsem mu telefon, vy jste spolu měli. Dokonce jste se sešli. Můžu technickou? Ano. Redakční rada není poradním orgánem rady města. Prostě požádali starostu, jestli by mohl promluvit s panem farářem, tak já jsem s ním promluvil. Dle statutu Rčických novin má starosta a místo starosta města mohou se zúčastnit jednání a mají poradní hlas. V tomto smyslu vaše jednání s budoucím členem redakční rady může mít pouze poradní charakter. No tak víte co, mě jde o to, projednat to, nebo přál bych si, aby tento, myslím si, nezávislý člověk byl v redakční radě. Proto jsem s ním jednal. A já si myslím, prosím. Proti němu nic? A proto já si myslím, že účel rozplněn. Nebo účel světí prostředky, se chtěl říct. Ne, účel byl splněn, protože já si myslím, že ta věta o svěcení prostředků neodpovídala
K sobě pana primáře. Neopraví panu Vortucímu. V žádném případě. Takže co ještě byste mě chtěli bičovat za to, že jsem jednal s Tejpem a vyšel do redakční rady? Ne, ale to bych snad jednal redakční rada, ne. Ale kolegyně, to jsem přece řekl, že ty jsi s ním jednal. Ano. Ano. Potom to vaše jednání bylo nadbytečné. Asi jo. Já jenom jsem chtěla doplnit, že by bylo určitě dobré ujasnit kompetence redakční rady a vlastně, co to je. Že to teda podle statutu Českých novin není pracovní komise města. Tak to navrhnete až při tom vašem jednání. Ne, to tady nebudu to jen taky podmínil, že je to rozhodně dobré toto vědět a vymezit si jakoby ty kompetence. To znamená, jak se řekl, že je redakční rada poradní orgány rady města, tak to tak není. Já sám ještě pro pořádek řeknu, že se nezúčastňuju už několik let jednání redakční rady, já stejně jako vy, ale můžete si říct, že kolegyně ke mně dojde. Takže já tam neprezentuju žádný verbální názory na ty radě a ani tam neprezentuje kolega Peníček, tam taky nechodí a já nenařizuju hanách nebo redakční radě, co mají dělat. Já si píšu jenom své příspěvky. Já teda vznáším naši zcela oficiální dotaz, který zní. Za prvé, sešla se letos redakční rada, za jaké účasti a co tam probíhá? To se musí představit redakční rada. Sešla se jednou, chyběl tam pan Slanina, a takže jsme byli malá skupinka, seznámila jsem novou členku a stávající Prací. Byl jsi nějaké hosty? Ne, jsem to nepřišel. A jsem to tam bylo letos? Ne, určitě ne. A dotaz byl letos? Mě a priori podezříváte z nějakého zločinu, vidím. Ano, ano. Já si to nepamatuju. Jakože já tam chodím, ani náhodou. Ano, v lednu byla a v únoru jsem, vzhledem k tomu, že mnohem praktičtější, to už jsem tady říkala několikrát, je, když seznámím členy redakční rady s články, tak jak mi přicházejí, tak já je všem posílám na vědomí. A zároveň, a ještě předtím je seznám... Já doplním ten svůj dotaz, aby jsme si... Aby to neříkal technologii. Přesně, aby jsme tady neřečnili léta. Kdy naposledy byl na redakční radě pan starosta? To si už nepamatuju. Tak teďko nemočím skválně. Já si myslím, že to bylo někdy předminulém volebním období. Já prostě jsem tam už nebyl, já tam nechodím, už jenom z toho titulu, že moje názory prostě ať si to dělají, jak chtějí. Bylo to i na tom neoficiálním jednání, bylo oficiální jednání, neoficiální, kde schůzka jenom taková, protože my máme informace o tom, že to probíhalo jinak, než říkáte. Helejte, počkejte, úplně to upřesním. Na žádném jednání v letošním roce redakční rady jsem nebyl. Nebyl? Nebyl. Za poslední půl roku. Od voleb jsem nebyl a v tom minulém volebním období jsem tuplem nebyl. A jestli jsem tam někde byl v předchozím období, to už si nepamatuju, ale vím, že jsem velice rychle řekl, tak jsem chodit nebudu. Jo. A můžu tam chodit. Jiří. Zaznělo to, že redakční rada rozhoduje o obsahu novin, chtěl bych se zeptat oficiální cestou, kdo má konečné slovo o obsahu novin? Je to redakční rada, je to kolektivní orgán, nebo je to rada města jako jediný kolektivní orgán? Rada města to nedostala, asi Rada města jenom svoje krátká zkušenost. Já teda musím oponovat, protože já jsem napsal dva články po volbách a tyto dva články byly okomentovány panem starostou. Ty články byly odevzdány těsně před závěrkou těch novin, nebo spíš těsně po. A oba dva tedy byly okomentovány, když je musel dostat. Ano. To nepopírám. Přišli mi maily, jako vše. Já informuju všem. Všem členům redakční rady. A mě, já jsem ze zákona, já nejsem přes tiskový zákon protokolní, ale mám přece jako starosta určitou kompetenci vylíčit v novinách, to je to tiskovině. V tom případě navrhuji zrušit statut, protože evidentně se nedodržuje. Já nemám neproběhlo, abyste neměl poradní hlas, abyste měl rozhodující hlas tedy.
Když jste mohl udělat komentář mým článku. A já v tom případě, bude-li se cokoliv psát o losu, nebo o mně, nebo o komkoliv, tak žádám, aby to do tomu dotyčnímu, o který budete psát třeba ve slově starosty, tak aby mu to bylo posláno tak, aby on na to stačil reagovat v tom daném čísle, kde to bylo tištěno. Jasně. Protože to se stalo mně. Ale já jenom říkám, že já můžu ty zprávy, ten, jak se tomu říká, přijde před vydání novin nějaký draft nebo co? Novin, ano. Kde přesně vypíšu, kdo, co, jak, nebo, a je to předpoklad, že pravda je, já... Jiří, my o tobě víme, a neúplně to. A nebo my to nevíme, ale k tomu, co popisujete, se říká cenzura. Bez ohledu na ty řeči o tom, kdo je zodpovědný za co. Z hlediska vydavatele. Toto je normální cenzura a jestli se nemýlím, tak tímto způsobem by se dalo říct, že Babiš a všichni posledně. Je to cenzura. Je to hovoze. Mirko. Já bych rád poprosil pana tajemníka, aby do zápisu uvedl, že starosta města konstatoval, že rada města nějak ovlivňuje, nějak rozhoduje o obsahu tisíc novin. A dále, aby uvedl, že starosta města požaduje informovat všechny dotčené strany, u kterých se píše o tisíc novinách, dopředu o tom, že se u nich bude psát ještě před závěrkou těchto novin. Co si bude psát tyto reakci? Uvedl jste to. Rada města neovlivňuje obsah novin. Není žádným programem jednání rady, kde bychom probírali nějaké články, nebo pokud se jedná o zřizování tyhle ty organizační, tak ano, ale pokud se jedná o novinářskou práci, jako rada města a starosta a místo starosta, promiňte, to my jsme členové. Je to vůbec ne to, mně přijdou noviny, jako vám přijdu do skránky, tak já se k ním dostanu asi o dva dřív, protože tady ležej. Tak je to tak. Takhle by to mělo být i podle sebe. Nevím, že by se nějaký noviny se uvědí o disku za druhé. Promiň, Marku. Ten výhod byl, že starosta města žádá, aby dotčené strany, o kterých se hovoří v připravovaných článcích, byly dopředu před závěrkou novinou zprávy. Ještě se hlásil tamhle pán Vítkovičko. Už nemůže. Ujistil od manželky pan Babka. Prosím. Pan Babka. Manželka je v redakční radě a potvrdila mi, že se sešla v prosinci a že jste tam byl. Ano. Ale já jsem přivítal členy jako zřizovatel, jo. A odešel jsem, já jsem to celé jenom, no, já prostě vaši práce, a navíc tam se žádná práce neřešila, tam se vůbec neprojednalo žádný článek. No, tak jsem tak já ještě jednou jsem na řadě, jo? Já bych jenom odcitoval ze statusu Dočínských novin. Členové redakční rady jsou zavázáni mlčenlivostí o obsahu připravovaného vydání Dočínských novin. Nepřípustné ústně či písemně informovat veřejnost o jejich obsahu nebo šířit či komentovat na veřejnosti texty, které jsou připraveny k publikování. To je to, co chtěl přečíst. Ale by to někdo udělal? Když ty články do sebe znáte, tak je porušený, tak je porušený. Dostávám oponentuře, já pokud mi přijde zpráva, já jsem jako starosta, ale řekni, jaká je moje pozice, můžete tiskovýho zákona. Jakým způsobem teda ty moje články k vás mám doputovaly? Řekněte mi to a já budu spokojený. Já jsem je poslala tak jako, a dělám to teda, to je pravda, jako svému šéfovi a jako starostovi města, tak nahlédnutí ty články všechny. Já proti vám, Hanek, samozřejmě vůbec nic nemám, ale on není váš šéf v této pozici. Tak prosím tě, vypíchni na příště, podle tiskového zákona, jaká je pozice starosty v této tiskovině. Já jsem jenom rád, že jsme si v dnešním vyjednání explicitně definovali, že to je přesně tak, že jste nezávislý orgán, bez vlivu rady a budete posílat články dopředu k vyjádření. Já jsem řekla, jak to je. A jestliže se dohodnete jinak, bude to jinak, nebo dohodneme jinak, tak to bude jinak. Já jsem neřekla, že to takhle má být. Co řekl? Neslyšela jsem to. Co jsem řekl, jako vy říkáte, řekl, ale co jsem řekl? Přečtěte si nápisku. No ne, on to řekl, ale on neví, co řekl. Ono se těžko orientuje v tom, co vy jste řekl a co jste neřekl. Ale to už je, ale my jsme si řekli, že si nebudeme říkat tím letím. Já končím jednání za stupitelstvo. To už začíná, to už, a klidně tady můžeme sedět a hádat se, ale invektivy.
Petře Schönfelde. Ne. Ne, vy jste před chvílí říkal, už jsme skončili, nebo už se hádáme. Ne, jste říkal, že jste tam nebyl už na nevím půl roku, teď z toho vylezlo, že jste tam byl v prosinci. No, každý rok jsem nově radu, která vznikla, přivítal, něco jsem jim řekl, společenskou záležitost, ale nikdy jsem se nezúčastnil pracovního jednání redakční rady novin a už vůbec jim nemluvím do nějakých článků. No, ale to je na mě, že jo? Já, já myslím, že ten veřejný prostor tady je, no, tak račte. Já jsem se chtěla zeptat, a teď nenarážím na tu diskuzi, která tady byla, ale v Lipčických novinách je výzva z OLP Černošice na téma sociální služby a vlastně takový otevřený dotaz, co v místě, v lokalitě potřebuje. Jestli město má nějakou vizi, nějaký plán, jak na tohle bude reagovat, nebo jestli to nechá na nás občanech, protože já si myslím, že to nebylo moc dobře vlastně do té strategie obce s rozšířenou působností minimálně dostat udržení současné kapacity toho, co tu máme, anebo jestli tam nezrcadlit to, co se navrhovala v rámci tvorby strategického plánu, a to znamená, jak navýšení kapacity pečovatelské služby, téma poradenských služeb, mluvilo se o tísňový péči, myslím, že to je jedinečná příležitost na to upozornit a mít možnost se dostat do sítě služeb krajských a tudíž podpořit někoho, kdo v rámci nich může čerpat dotace. Tak jestli máte, je to do konce března, předpokládám, že jste to viděli mnohem dřív než já jsem to viděla včera poprvé. Já jenom, jestli se teda jedná o tvorbu toho plánu, který dělá Černošice, tak já jsem se toho osobně už minulýho zúčastnil, to jsem tam asi jenom jeden ze dvou z celého okresu těch jednání, které jsme se to všechno vyříkali a já v té síti samozřejmě jsme, že jo. Takže jako usilá spolupracovat. Dobře, takže třeba ten návrh, aby se navýšila kapacita pečovatelské služby, protože jsme se bavili o tom, že ten terén by měl být víc posílen, ten návrh, který se týkal poradenství a tísňový péče, kterou jsme diskutovali v rámci té pracovní skupiny. Protože já zrovna to zkracováme v rámci sociální studie, dneska jsme to zrovna řešili. Ale já si myslím, že na to je strategický plán, kde je řešeno, dělá průzkum a bude se na to reagovat. Ale teď se bavíme o tom, že oni vytváří strategii jako pro naše území na příštích 5 let. Takže teď, a my nejsme v tuhle tu chvíli ty kompetentní, kdo to do toho krajské sítě prosadíme. To je ta obec s rozšířenou působností. Ale bylo to už minulý rok, takže teď to můžeme za kolik. Pokud tam minimálně vložit ty podněty, které zazněly na pracovních zajednáních. Ve strategickém plánu. Jako moje, jestli to můžu pojmout jako na nabídku, nebo jak to pojmout, ale jestli v tomhle můžu pomoct, nemám problém zrekapitulovat ty návrhy, které zazněly, poslat je těm, který mají. A můžete to podat, můžeme to podat. Nebo to já pojmu jako svoji občanskou věci. Děkuji za to nabídku určitě. To že by to měl udělat tajemník za město a měl by to udělat co nevím. Takže... Lipčických novin, kde se píše, že starosta a místostarosta nejsou členy redakční rady, ale mohou se jednání zúčastnit a mají poradní hlas. Tak on teda řekl, že tam nechodí, šel, přivítal, podal všem ruku. Přál si, aby to proběhlo tak nebo jinak, prostě, aby to bylo v pořádku, v klidu a odešel. Ale jednání pracovního teda musím opravdu se omlouvám, přesně znovu opakuju po třetí, že jsem se nezúčastnil v průběhu minulého období, ale snad i předminulého, prostě ani jednoho jednání, kromě přivítání nových členů. V rámci toho přivítání jste ovšem podle mých informací zjistili, jak si představujete, že by to mělo. A to by mělo být jak? Určitě si nepředstavujte, že jsem řekl, aby jsme to bylo sluby články vyhazovali. To jsem určitě neřekl. To je naprosto trafný. Takže, paní začaly mizet některé vraky aut, na které jsme upozorňovali, jestli to je na základě konání politiky České republiky, nebo jen tak se občané z doma rozhodli, že si to sami zařídí a odklidí své. Upolujeme policii České republiky, uvozovka upolujeme, ale některé výsledky už mají. Samozřejmě čekáme na změnu zákona, která byla avizovaná ministrem kraje, která nám vyloženě pomůže.
že tam bude, že pokud to auto nemá technickou podmínku, bude v nějakém termínu půl roku, dva měsíce se vysí. A to je jako to, co se léta legislativně neříš, že to posud vagu bude vyhořený nebo bez motoru. Ten trik, který teďka pomůže, který se mi nabrá na ve, a povedl mi na to vedoucí, že budu přijít ten policie to vůbec nevydá, dopravní policie to nedělá, že budou stíhat vozidla, která realizují dopravu v klidu, čili parkování, a nemají zaplacené odpočinné ale budou to až 40 000 korun. Takže na základě těch výzev policie, která podle toho koná, ty občané ty vraky začnou zadělat. Ne vraky, pozor, že to nejsou vraky. Jsou to auta odstavená, tak jenom trošku bočíká. Možná pomyslnou třešničku na rok, já bych tímto chtěl panu Kraníkovi poděkovat za iniciativu a energii do toho vloženou, že to byla naše společná snaha. No já na oplátku, poděkuji panu Šelovi, že vlastně on to rozpoutal. Já bych měl ještě jednou takovou připomínku. Pozdraví úvaze teda, trvající asi 5 minut teďko. Na příště se budu zúčastňovat jednání redakční rady a vás bych poprosil, aby mě manželka i mluvčí manželka, aby tu informaci, že máte úplně jiné informace, tak aby vám to řekla skutečně podle pravdy. Jo. A myslím, že to vyvolalo zbytečnou bouři. Podívejte se, stejně tak já můžu tu redakční radu ovlivňovat, když budu mít jakýmkoliv způsobem. Můžu někomu zatelefonovat třeba. A já se toho na příště budu zúčastnit, abych věděl, co se tam povídá. Děkuji. A končím jednání zastupitelstva. To je všechno. Ne, já si dělám legraci.